Já jsem Karel Veselý, jsem hudební publicista a píšu pro papírový i internetový média, občas dělám knihy a pro Checking jsem letos ve funkci po roce poprvní. Tak mým tipem do Checkingu jsou letos Schwarzprior, což je ostravská kapela, která hraje syrovou elektronickou hudbu, se kterou by se podle mě nemuseli ztratit ani ve světě. Ten nominovaný track od Schwarzprior je skladba Železe mrty, která je pro mě esencí jejich hudebního stylu. Je to taková syrová elektronická odysea, možná trošku výprava po Ostravě. Kapela tuhle skladbu obdařila klipem, který možná prozrazuje trošku víc, o čem tato písnička vlastně je. Nicméně Schwarzprior mají velmi seriálné české texty, které mají několik interpretací a asi si nebudu pouštět do vysvětlování. To je docela těžká otázka, nicméně Schwarzprior si podle mě docela zdávají záležet na osmdesátkovém stylu a zároveň si užívají takové old school elektronické pozvuky. Možná, že by to mohl být třeba Moskvič. Česká kapela by hlavně měla dělat muziku, kterou tam nemají na západě, což samozřejmě je docela těžké, nicméně ta míra originality měla být vysoká, určitě, nemá cenu vozit sovy do Aten takzvaně. A ta kapela by taky měla být připravena na to, že bude muset hodně cestovat a hodně koncertovat venku a budovat si pomaličku publicitu a potkávat ty správný lidi, což určitě není práce na rok ani na dva, možná ani na tři, na čtyři. A je to trpělivost, zarputilost určitá a originalita, samozřejmě. Já mám možná v životě příliš smůlu, to říkám trošku s humorem, nicméně si pamatuju, že jsem jednou snad v 8. třídě vsadil sportku a vyhrál jsem 40 korun, což mi zhruba pokrylo cenu toho lístku. Zrcadlem zasil, kov prděnkou.